Chodźmy. No, może być to. Ty bo, teraz mam wyjechać, ale chyba. Ale on, co działać? Tam nie co, bo... Daj, ci... Něco napisać. Jo, nejde, budeš si do kavárny. Čiž to jo, jo, počkej. Chceš nosit? Ne, víš co, aj to dej flašku sem. Jo, tyž. Jo, Tak já se vám doplním. 12 minut tvoje video v mobilu, co on dělal, vole. Jo, běž si. To jo, a teď to všechno zaspal, vole. Nebude vytáhnout mobil za velikrát času, ať se ještě. Jo, to jako spičil. To jsou mrtí. To jsou mrtí. Komu voláš? Na času. Fotbal je, nebo? Bude kafe na péru. My jsme s tím nechtěli sedět, ale já už